Kamo. Tak to jsme pošéfili, vole, hoši, tohle. Co si budem, to jsme zajebali, tohle, hoši. Ideme sa ešte vrátiť pred ten zbytok, ty zíčka? Jo, můžem. Já jenom Minec ještě... doorcampia, kámo. Fakt? Ja som počul. Vidíš, počuješ? Jo. Nás spolu lidi, podle mě teď. Mám zobrať spasa a skúsiť to? S pasom? Kurvený. Zabil moje záda, ty chcípáků, vy dostáváte v zmrdi. Drž píču, doorcampíš jak děcko. Drž píču, počkej, Nebo co? ty dostáváš teď hned na místě. Ideme všetci traja? Na místě těch chcípáků. Čekej, já kraftím čestku a jdu to uložit ještě loot v tom maglu. No právě to já taky potřebuju. Je tu tam shotgun trapu. Jo, dej. Máme jednu. Počkaj. Neotvárajte ešte. Ježiši, nechtěl bych dostat raid, ne, ty vole. Kde je ta shotgun trapa? Ochu, já tady někam do Benny to zajebu, prostě všechno, co mám u sebe. Máš štěstí, mrtko jedna. Počkaj, fakt, ale kde je ta shotgun trapa? Čekej, uni. Já tam před nima celý a brnu do full metalu. Uni. Já mám jednu shotgun trapu. Jsem získal z toho od těch borců. Mám bofrek. Máš ji pod sebou. Došlo je metaly. Tak, dík. Uni. Kamo, tam chybí jedna zeď, prostě můžete uhnout. Máme tady celou bejsku full metal, kromě lízdí, aby mi neuhnete, abych jí dal do full metalu. Chill out. Tak mi do toho střílí, víš? Dík. Pohodě, brácho. Mně se rád, že mi nefunguje ten voice chat. Hele, přijeli. Další. Už jsou tady budou třeba 2 nebo 3. Mrtvý. A mě to nefunguje. Škoda. Bych je tady vyřval jak malý. Je to Je bylo to pak jasný. dejde. Já, ať jsem to říkal. Hází bomby. To cez stěnu, že? Ne, přes strop. Který? U mě. Mě to spadlo. A mě to spadlo. Jsem down. Jeden dead. My tam nemáme GG. shotgun trapy, GG. Máme. ale však nevystřelili. Já se tam nechci spamnovat, víš co? Oni nás vyštípou jinak. GG. Nezahráme si už. Jsou tam 2. Já jsem je zavřel! Jo, oni tam jsou zavřený, jo, ale oni stejně můžou vylezat. No, ale já žiju. Tak Já oni jsem- mají pítučko. Já jsem furt loaded a mám Já, bofriku tu. Z pasu. Je to raid jak tebe. Jo. To bylo ale mě full gear, nevadí. Ak nie je niekto na streche, skúsi s horeškom na nich. Stoj. Nechtěl bych dostat online, ne? Ježiši. Jeden dead. Nice. Nice. Už to představuju, kurva. Další dead. Hezky. Ještě jeden. Full shield! Oni to shieldli! Kamo, hoši, jsem tu a mám jich, mám to všechno, hoši. I se čtyřku! Fakt? Jo, jsem to shieldnul! Ty si Dělej. frajer. Polož na tom postel, já se potřebuji co nejrychleji u tebe respawnout, to můžem bránit. Můj budou znova, si myslím. Kámo, ty jsi najväčší frajer. Ty jsi legenda, Maty. Já tě miluju, hochu. Ja som už myslel, že je koniec, kámo. Tomuto taky. vajpu. A Maty, co jsi měl, pítučko, nebo co jsi měl? Já jsem měl tu shotgunu od Bofrika. Co tady vyjebal s tou shotgunou, idioty, tu píč. Už běží znovu. Triple S, kurvený.
Ale abych se potřeboval respawnout, prosím. Yes. Kill. 300 sekund, máte zase rejdia. Jo. Ale oni rejdí hořišek, takže pohoda. Tam je shotgun trepa k tomu. Ale v ní nejsou náboje. Dej do ní rychle nějaký náboje, jestli můžeš. Jestli najdu gunpowder rychle. Měl by tam být někdo. Konečně už jsem se respawnul. Ještě 250 sekund, kámo. To je ještě Jo. dlouhý čas. Matej, to na tebe furt. Já vím. Chilluj, já jsem chilluj. Teraz rejdia asi tie do koru, že? Jo, ne, garáž dorky. A za ním je to shotgun trepa, že? Jo. Mhm. Dal si tam náboje? Jo. Skús keď tak naraz piknúť aj s tou shotgun trepou. Ale zavri za sebou. Tak oni ty dorky zničili, tak já teď krasím znova. Já to zkusím respawnovat, jestli se nerespawnu někde blízko. Někdo to šel čeknout. Oni nám vyjebali všechny klot a nemám co. Blbe, že ten čas respawnu tak dlouho trvá. Jo. Mrtvý, jeden aspoň minimálně mrtvej. Teď musí být smutný to, že nás šli raidnout, podařilo se mi to a pak je Matej štípe shotgunou. Mám tam dorky, to stýlu celý, já jsem se stýlnul. Matej, jsi fakt legenda. Prostě stýluju furt, všech drží jak zmrt prostě, kámo. Můžete se povnout už? Já jsem docela vyklepanej, kámo. 130 sekund. Kámo, jak musíš být špatný, aby ti to týpek stýlnul 3krát před držkou. Jsem prostě dal 1v3. Nahrávaš to? Jo, To můžeš mít dobré na video. jo, Bude co nejlepší jdu na video, kámo. Oho, kámo, hoší. Mrtvý. Co jsem měl? Jo, tady je moje zbraň. Laser, zásobník na MP5. Podle mě teraz na nás minul všetkých bum bum. Já bych se ani nedíval, kámo. Oni už nemají podle mě, oni už tady děli nábojem a oni už byli zoufalí. No, a medvědec kurvaný. Oni už jsou podle mě hrozně zoufalí teď. Takže hrozně. Já jsem to dal ještě kordo full high qualu. Ty pičo. A růvky hlavně daj. Na růvku jsem dal právě, že do full metalu. Kdy to byla jediný, co nám No, chybělo, okay. protože oni tam stříleli furt. Další mrtvý kukuku. Ha, 30 sekund ještě, počkej Matej, to zvládneš. Hej, 30 sekund už len. Tam to už bude chill, keď tam budeme všetci traja. Ty píče, ale prosím, my je vyštípem u té bejsky, pak nás dobrý doma, ty je vyštípe 1v3, kámo, to bude dobrý video. Takovýhle video by mě bavilo koukat na YouTube. Dík za explo. Růvka exploje má 2. Kamo, já jsem ještě ujebal explo. Pokom, týpek? Ne, mě zajebala shotgun trapa. Tebe? Mhm. Jo, oni si autorizovali Jo. tyzičko asi.
Ne, já jsem mu klínul, takže tak jo, chápu, sorry hoši, mě to nedošlo, máte to tam, sorry. Já jsem byl, Tak aspoň jsem byl, kamo, tak sorry, já jsem v hrozným stresu teď jako docela. nevím, ale aspoň jsem to vyzkoušel dám. Oni tu zase naspäť. Kde je taká zbraň? Tady všude máš nějaký zbraně, máš to gíry, všechno. Jestli chceš Já si healy, rychlo- tady máš Ja si rýchlo healy. berem kit. Oni zase rejdia. A teď jí zase ty dorky, tady ty. Uní, krásný další dorky. Kravčí. Oni podľa mňa prešli. Tými dverami. Jo, prošli, zavři, jestli si můžeš. Ok. Zavřel jsi? Tak nič. Je to Co? GG. Já jsem zavřel ještě garáž dorky. No, ty si otevřel? Nie, ale nič nám postele jackhammerami. Já mám ještě postel, ale mám 200 sekund. Já mám taky postel a mám ještě 200 sekund. Skús zavrieť hlavne tie dvere potom. Tie single. Že ich tam možno keď tak zavrieš. 200 sekund tomu. Já už to ničí celý. No vaše, moje ne, já ji mám v koru. Ty máš niekde inde postel? Jelikož jsem byl ve spechu a oni byli v koru, tak já jsem jí dal dovnitř, jako chápeš, k sobě. Oni už mi zničili. Vy jste byli, Nečeš? vám jsem jí dal mimo kor a sobě jsem jí dal do koru, protože vlastně ten kor oni obsadili teď zase, že oni ho předtím obsadili kor, tak já jsem ho postavil tam, kde jsem byl já a tam, kde jsem teď byl já, tak oni se teď dostali a já byl v koru, chápeš? No ale Raidí garáž dorky, no. Nevadí, no prostě oni byli víc gear než my. Ja som chcel už zväčšovať baseku, ale proste my sme šli raidiť ešte vtedy. No a jak jsme šli raid, jak jsme zajebali ty 3. No 4, oni jsou ve 4 nebo v kolika. Tebe zničili tiež postel? Už? Já mám Ne, nějaký. já jsem si vymyslel, že úplně XD, moc nevyšlo. Oni prostě vyhráli na to, že prostě jich bylo víc, no. Já neměl žádný věci, ale ještě jako já postav ještě máme, jo, furt. A Majú my, z toho profit, kamo, že kompíku sme mali strašne veľa aj skrepu. kámo, Ne, jako ne, to ne, video z toho bude banger jak zmrt, kámo. No to bude. Hej, ale blbé, že už si nezahráme, no. Ako môžeme si zahrať, ale zase od znovu. Je tam postel? WTF? Já už tam jdu z džungle. Oni mi tam dali postel? Mně to tak ukazuje, že tam mám postel, ale nemám ji tam. Aha. Maty, to se spavneš. Hazík a nějaký aspoň pítkučku nebo něco. Nebo jako Hlavne zavri dvere. Mě nejvíc pobavilo to, že prostě se mi tam jebali 1v4 se mi tam vyjebal prostě No, čtyři. všechny. A když jste to viděli, oni ty idioti stýlnuli kor, ale nechali tam moje dveře. Takže já jsem přišel, vyjebal jsem jedno a jenom jsem zavřel dveře. Já jsem tam jedno vyjebal pítučkem. Jenom jsem ale boundenul, bohužel. Jo, to jsem viděl, no. Ale vy jste to udělali debilně, vy jste měli ležet. Já jsem totiž se spawnul a ležel jsem a čekal jsem, než oni začnou lootit, abych využil momentu překvapení a vběhl do toho. Do místnosti, kde jste vy chcípli. Já jsem tam taky ležel, ale potom co si ty odběhl, tak já jsem šel na druhou stranu, abych tě odlákal. Mně se že Arkana zabila ta shotgun trepa. Já mám nějaký. My jsme tam byli aspoň 2. No vlastně 3 s Bofrikem. No možno keby Arkan žil vtedy, tak by sme to takú bránili. A já furt postel mám. Já ne, ale já už tam běžím. Já už tam Ale oni už dávno v kore si myslím, kámo. Nevím. Jak já Prostě Oni neměli explo, já jsem explodoval do roomky s týříčkem. No veď tu raidili.
No ano, ale oni měli jednu C4, ne? Jsme slyšeli všichni. Mhm. No, já jsem slyšel jednu, No, vole, jedna nestačí, ale stačí ďalej- dvě. Ďalej sme sa všetci respawnli. A potom sme už nepočuli ďalej. Uvidím. Jo, jsou tam chill, jo, jsou v softcaru. GG, dohráli jsme hoši. Zavrel si dačo? Ne, jsem dostal hned NPC. Ale zničil mi back. GG.